Jednou z velkých otázek vzdělávání je, kdy začít s technologiemi. V Benešově nad Ploučnicí začínají už v mateřské škole. A jak? Na to se teď půjdeme podívat. Dobrý den, pane řediteli, jsem moc rád, že se setkáváme. Já vás taky tady vítám, děkuji, že jste dorazili. Díky. A my jsme teďka v mateřské škole a já tady vidím děti, že mají iPady. A co teďka teda se tady děje? Tak vlastně mateřská škola u nás vlastně už začíná s nějakým rozvojem digitální gramotnosti, protože díky vlastně realizaci šablon jsme mohli nakoupit tady ty digitální zařízení. A teďka vlastně díky dalšímu rozvoji informatiky jsme nakoupili i tady tu interaktivní hru Osmo. Takže vlastně děti se tady vlastně učí pracovat tady tou hrou, rozvíjí to u nich vlastně představivost a veškeré vlastně ty věci, které se objeví na té desce, kterou mají před sebou, tak se jim to potom odráží do toho displeje na té ploše toho iPadu. A vlastně to zařízení, které vlastně máme už tady v té školce, tak se s nimi potom děti setkávají u nás i na základní škole, protože to máme vlastně propojené i na prvním stupni stejné zařízení a potom i na druhém stupni. Takže tady to digitální zařízení, se kterým se učí pracovat tady, potom nemají problém vlastně třeba při přechodu na první stupeň vlastně do základní školy, kde ho taky využívají při výuce. A pane řediteli, co uvidíme teď? Teď vás zvu na druhý stupeň do hodiny paní učitelky Janzové, kde uvidíte výuku anglického jazyka za využití aplikace. Výborně, tak to se moc těším. Tak prosím, jdeme. There are 15 verbs in the corridor. You have to find them and then write them in your worksheets. Najít na chodbě všechny lístečky není na celém úkolu to nejtěžší. Mnohem složitější je všech 15 anagramů rozluštit a zjistit, jaká anglická nepravidelná slovesa se za nimi ukrývají. You can come to the blackboard and you can get an iPad. A teď je na čase si tato nepravidelná slovesa trochu víc procvičit pomocí různých aktivit v aplikaci Wordwall. K těm se žáci a žačky dostávají prostřednictvím QR kódů, vylepených po třídě. Každý má svůj iPad a může proto postupovat vlastním tempem a dané aktivity opakovat, kolikrát potřebuje. A aby nebyli po zbytek času ponořeni jen do svých iPadů, na závěr jednu aktivitu absolvují společně. Phone, sit. Okay, that's nice. Let me thank you. You were amazing. It was great to be here. So thanks very much. Have a great day. Bye. Bye. Thank you very much.